Pan Odvárka je tady ve vynikající formě a fantastický vizáži. Tak. Veganská restaurace musí na menu zařadit maso, nechodili jim tam lidi. No. Taková. Takhle, lidi tam chodili, ale jenom vegani. Za prvé jich není moc, za druhý umírají mladí, takže tam se to musí hodně jako rychle inovovat. Divočák pokousal na benzínové pumpě ve Stuttgartu seniora. Pro mě představa, že v tak velkém městě, jako je Stuttgart, chodí divočáci kolem pumpy, je poměrně příšerná. To jako si neumím ani představit. Němec budoval luxusní vilu 10 let, když ho partnerka podvedla, kladivem vše zdemoloval za 8 hodin. To ono to jde rychle. To jde rychle. Tady veterináři vyjmou hadovi řadící páku z žaludku. Se prostě proplejtal autem nebo co a tohle polknul. Prosím vás a teďku, jestli máte někdo u televize děti, jakože už by neměl, tak je pošlete někam do koupelny, ať si ji prohlídnou, protože tady mám takovou delikatesu, to jsou SMSky. Dobrou noc, kočičko moje nejsladší a nejkrásnější na světě. Nikomu bych tě nedal. Pro mě je jen jedno slunce, to jsi ty. Pro mě jsi největším pokladem na světě, lásko moje. Já moc děkuju, že jsi. Hlavně se z toho neposer. No. Takže takhle jsme na tom, jo? Takhle on se to obrací, ty role. Úplně vidíte ten chlap škemrá, básní a trilky, ona hlavně jako... No, tady mám druhej. Ty jsi zajímavý, napíšeš mi o sobě něco? Jak o sobě? No, o sobě, něco, cokoliv. Tak jsem asi pověstnej tím, že jsem pro každou píču. Prase hulvácký. Jsem pro každou prču, tam mělo být. Překlep, ty přecitlivělá píčo. Děkuji, děkuji.